light dwells within us all. Remember, we reject the gene. We reject the self. We reject the tyrant. Už nemůžu vzít víc nitů? Snadná. A to je taky zajímavý, tak ne úplně, ale ještě by se ta hra dala tak trochu přijet k těm old school hrám. Jsou taky obtížnější, teď teda zatímco na začátku nevypadá, ale pak to obtížnější bude. Hlavně teda jednička, ta, na této jde poznat. Všechno mám plný, sakra. Robote! Neser, nebo tě opravím. Jo, tak to jsme tady prohledali všude, kde se dalo. Aha, tohle je taky zajímavá věc, takový terminál, který vás vyléčí. Teď to teda nebudu brát, protože $15 je spousta peněz. A vyléčí vás to, myslím, úplně, nezáleží, kolik máte teď aktuálně ubrany. Konec Ryana, konec nás všech. Ne, to si nemyslím. Co to je za špionážní centrum? Haha, a máte to. Co se děje, tohle nějaké přepadení? Já doufám, že jo. Čekám, čekám, co bude? Please stand by, já čekám. Já vím, že to byl. Právě proto se kryju. Myslím, že to nebude trvat dlouho a jo, už tady udělali díly. Vy svině, je aktiven za váma. Au, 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 au. Au, jak jsem se krav stát ven. Au, aha, nemám. Super. Tihle muži mě fakt vysvobodili. Je mrtvolí a sbírej kořist. Kořist. Tomu, vy tomu říkáte kořist. Jo, mimochodem za ten překlad vděčíte pár lidem, kteří to udělali dobrovolně. Aspoň ten, co jsem stáhl možná. No ani nevím, nejsou jisté, jestli nějaký oficiální na tuhle hru. No to je jedno. A říkali, že prostě neručují za chyby, jestli se někdy v průběhu téhle té hry tam budou nepřeložené věci nebo nějaký divný paznaky, tak prostě je to kvůli tomu. Now you know of the enemy we share, Sophia Lem. The camera in your helmet allows me to watch through your eyes and help you to fight her. Takže ty vidíš přes moje oči, jo? To je super. Hej, proč se nemůžu... Už. Stiskni a podrž M pro získání nápovědi, pokud jsi v koncích. Neřekl bych. Jsem zrovna v koncích. Nevím, proč mi to nabízí zrovna teď. Lambová nám ukáže cestu, no to si nemyslím. Ta se stará o svůj vlastní zadek a na vás sere. Ha, to bylo pěkný. Nic tu není opravdu. Hele, robote. Careful. Security cameras belong to Lam. But if you are clever, they can be made to serve you. What you want? Tak, poplach aktivovan, ale ne poplach na mě, poplach na tady ty mutanty, no řekni, budeme vlastně říkat mutanti, protože oni jsou hodně zmutovaní. Oh, můj robot
dostává, za chvíli vybouchne. Bude škoda. Hele. Počkat, tak tebe si vychutnám. Pojď. Pojď, tak vůbec se neboj. Schytala jsi to. Já jsem konečně použil vrtačku, to jsem chtěl. Už delší dobu. Takže nity, jo, nity zase. Sakra, když jsem vystřelil teďka hromadu. Přebijem si, teď to půjde vzít, no. Prdla, jestli to bylo i dokonce započítané v tom, co mám u sebe, jo. To je hrůze. Chtěl by to být nějaký pořádný balík, ať si můžeme něco nakoupit potom. Ovoce. Nity, to jsou ty moje nity, kde jsem do něj nastřílel. Fuj, jsi opravdu krasavec, víš o tom? Nebyl jsi náhodou na té... na té stránce toho kulturistického časopisu? Co? Ne? A co je tohle? Palivo, peníze, super. $17, ty bohač. Jinak ta kamera, kdybych ho nehacknul, tak... až bych se k ní přiblížil, tak spustí alarm. A tohle je místo, kde se vypnou bezpečnostní roboti, protože jak spustí alarm, tak vylítnou tady ti roboti. Nevím, jaký počet, ono je to po každé jiný. Na začátku by asi lítal jenom jeden. A tímhletím se vypne ten alarm a roboti se zase vrátí. Ale ta kamera může spustit znova, pokud vlezu na to místo, kam svítí. A nebo prostě můžu hacknout, nebo nemusím, můžu hacknout ty roboty. Jak se jim bude chtít. It's me, Eleanor. I know you're awake in there. I can feel it. Mother won't be able to toy with you like that ever again. This plasmid is for you. If I'm right, you can use it now. Please, find me. A tohle je moje malá sestra Eleanor. Jo, tady mám místo, proč ne? Takže mám nový plazmit, který zahrnuje házení věcí. Skvělý. Ten asi nikdy nepoužiju. Nejspíš tu bude hned. Co to? Co to sakra? Potrubní pošta. Mě tu bombarduje. Jídlem. Je to jídlo. A znova. Kolik tady toho vyhází? Všude je jídlo. To přežeru pěkně. Dost mě to máte, protože takhle podobně vypadají i koše. A v těch se vždycky něco najde. A tudy teda asi jít nemůžu, že? Ne, tady už si nikam nedostal. Co to bylo? Vypít. Počkat, jsem to vypil. Šalek. Nějaký alkohol? To snad ne. Jsem abstinent. Jak si se krem změním plazmit, to už nevím. Jak si mám změnit plazmit? Takhle, ne? Co je tohle? Ne? A co takhle? Takhle taky ne. Sakra, doufám, že to bude někde vysvětlené, nebo se to někde musím najít, no to je. Jo, tady je hned způsob, jak se dá využít ten skvělej nový plazmid. Ty idiote! Tady je byl ten robot. Hele. Žerte! To bylo skvělý. Ještě někdo žije, to není možné. Tady. Myslím, že to vybouchlo tak trošku u ksichtu. Zničil jsem si robota. Výborně. Stejně už sral. Tak, to bylo všechno. Stiskně M pro... Malá sestřička, ježiši, to je ikonka. Chudák. Moc a síla. Adama, já bych popis plazmidu. No a spíš mi řekni jako stiskni a podrž po zachycení, jasně. Podržením, jo, uvolníš, to já vím, objekt s velkou silou odhodíš a přiřadíš, co?
Přidrž objekt před svým zaměřovačem. Bude ti sloužit jako štít, aha. Držený před ním můžeš také kdykoliv pustit s tisknutím R. Telekinéze, bla, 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 bla. Ne, řekni mi, jak si mám přehodit telekinézi. A tenhle elektrický výboj, to mě zajímá. Vystřelíš, no, tak tady to taky moc není. Takže... altem se míří, nebo jak? Ne. Tečkem, jasně, já jsem nevěděl, že nějak míří, já jsem to viděl. Tak, to bylo všechno? Hádám, že? Super. No, tohle to teď nemůžu použít, protože nevím, jak si to přehodit. Už vím. Jsem si to hned myslel. Jo, počkej, to byly jenom ty dveře zpátky, aha, tak. Co jsem si moc nepomohl? Peníze si beru, tohle vzít nemůžu. Stejně to zkusím, že jo? Proč by ne? Si vezmu spíš vrták, s tím větší sranda. Oh, co to bylo? To je sakra. Nějaká součást něčeho? Hele, kde jsi tady vzala krásko? Tady jsou krabice, jo, na to jsem taky úplně zapomněl, tady bývají krabice. Jsou plný skvělých věcí. Proč teďka mi neukazuje žádný objektiv, kam mám jít? Když se můžu chodit jak chci, tak proč ne? To se mi líbí. Aha. Jo, Evo můžu ještě použít, já jsem myslel, že už mám po. Že už mám útrum. Počkat. Tady se myslím něco musí províst. Pojď za mnou. Vlastně tě nepotřebuji, že? Sakra, takhle jsem si mohl pomoct krásně. Co to je? Zásoby. Nějaká plechovka. Myslím, že tu mám nějak sabotovat ty kola, ale ty se netočí, takže teď asi ne. Časem. Tohle je spíš pitná voda vypít. Fuj, co je tohleto? To tu má asi někdo vytřebený apetit. Bylo pěkně nechutný. Ano. Haha. Jasně. Sophia Lam is using the splicers against you. Most big daddies are like her slaves, guarding the little ones. But someone has awakened you. Haha, nasrat. I know of your bond with Eleanor Delta. To save yourself, you will come for her. But Eleanor has a destiny, one you cannot share. There is no place for you in paradise. Jdeme grillovat. Proč ne? Ne, grillovat jsem řekl. Ne, neutíkej. Ty mi připadá, že máš fajnovější masíčko. Ne, jsem ti zahodil, promiň. Jsem to nechtěl. Máčko Erko, sakra. Tak ještě jednou. Já věřím tomu, že už jsi docela dost nagrilovaný, ale... ale ne, nikdo nechce na grill. Takový fajnový masíčko. Zmutovaný trošku. Nevadí. Protože nejsme žádný fajnovky. Tak, kam utekla ta potvora, která to tu sabotovala? Kam utekla? Přehodíme si plazmit, protože ten je celkem zbytečný. Aspoň pro mě, někdo ho třeba jako dokáže využívat, jo. Jsem tam se to hodí, ale... tak, co si to nakoupíme? Na bourání já mám všeho maximum, ty jo. Co mi se ještě nestalo. Počkat. Bot shutdown. To znamená, že je tu někde kamera. Tady není, takže musí být tady. Oh! Ta kostka jsem teďka spadla. Oh! Velká sestřička, hele.
srdce. Co provedla, to se mi nelíbí. Nic. Quickly. Head for the elevator. Já nevím, jak se sprintuje, řekni mi, jak se sprintuje. Oh. To je špatný. Rozdávám headshoty free, jestli chcete. Headshoty zdarma. Počkat. S tímhle by mohla být sranda. Boom. Ne, to mělo vybouchnout. To je špatně. Jo, já vím, že to není správně. Jsem říkal, že to je špatně. Přijím ti už nevím, že já potřebuji použít i druhou ruku. Ne, tady jsou další, to snad ne. Všem jsem spustil poplach. Kašku, jo. Rychle do výtahu, rychle do výtahu. Bohem, sráči. Táhni, robote. Táhni,